Tak Radime, máme za sebou generálku, poslední přípravný zápas s Benátkama a výsledek výborný. Co bys si řekl zápasu? Tak výsledek výborný, řekl bych, že to až asi tak neodpovídá tomu průběhu toho zápasu, protože první poločas jsme odehráli slušně, solidně, dostali jsme se do vedení, soupeř toho moc neměl, tam to bylo bych z naší strany v pořádku. V druhém poločase jsme se dostali do vedení vlastně až 4-0 a potom samozřejmě už ta koncentrace není taková, takže se trošku polevilo. Benátky začaly, řekněme, nějakým způsobem trošku přehrávat směrem k naší bráně, dokázali se vytvořit brankový příležitosti, pokud si vybavuju 2 břevna, jednou výborně Malda zachránil na brankový čáře, jasnou šanci, takže Benátky naopak si myslím, že měli takový ten zápas, kdyby nedali góla ani do půlnoci a já myslím, že pro nás to bylo velmi dobrý utkání, tomu jako generálka, poprvé jsme byli na trávě, takže o toto pro nás bylo těžší, ale vlastně jsme si s tím, řekl bych, poradili docela dobře, dali jsme góly pěkný. Měli jsme tady nový 2 kluky dneska, Frantu Rybaříka a Dominika Lašuta. S obouma si myslím, že jsme byli maximálně spokojení v tom zápase. Uvidíme, jak to dopadne u Dominika. Rybařík, Franta je už s náma, ten už tady bude na půlroční hostování a myslím si, že z naší strany určitě bude zájem, aby tady s náma fungoval i Dominik. Máme za sebou zimní přípravu, ještě nějak zhodnoťme přípravu, už jsi u týmu v podstatě druhý čtvrtrok, vlastně, nebo jakoby na druhou část sezony, takže už ty kluky znáš. Je někdo, kdo by tě třeba v zimní přípravě překvapil, nebo byl jsi spokojený obecně se zimní přípravou, nebo kdo třeba udělal tvůj progres docela zajímavý? Tak já nevím, jestli z tohohle pohledu bych to takhle hodnotil, spíš bych to hodnotil trošku z jiné strany. To, co jsme chtěli otrénovat, jsme otrénovali, kluci makali poctivě, to odmákli všechno, s tím asi problém nebyl. Spíš byl problém v tom, kolik nás na tu přípravu zimní bylo, protože z tohohle pohledu nám v kolonce odchodu, že naskočilo číslo 5 nebo 6, dejme tomu, a příchod byl vlastně akorát Saša Bora, takže nám chybělo 5 lidí z toho kádru podzimního a de facto to doplňujeme až teď ke konci, protože se nám nedařilo nikoho sehnat. Z tohohle pohledu ta zimní příprava asi nebyla ideální, jinak si myslím, že ty přáteláky, ty přípravní zápasy, soustředění a příprava jako taková, že ty, co chodili a poctivě trénovali, tak nás to určitě posune dál. Příští týden první mistrák s Jabloncem nad Jizerou, co očekáváš od toho zápasu a vůbec, co si slibuješ od jarní sezony, nebo jaký by chtěl mít konečný cíl, samozřejmě kromě prvního místa, což asi nebude, ale jaký máš obecně cíl? Myslím si, že příští týden nás nečeká vůbec nic jednoduchého. My jsme dokázali v Jablonci první kolo na podzim vyhrát, řeknu po dobrým výkonu nebo dobře odbráněným, i trošičku se štěstím a myslím si, že příští týden nás čeká opravdu jeden z těch těžších soupeřů, protože jsou to prostě jablonečáci, dobře trénovaní, mají tam nějakou spolupráci s Jabloncem, takže to jsou většinou lidi, kteří prošli tou jabloneckou mládeží a nás nečeká vůbec nic jednoduchého, naopak si myslím, že to bude hodně těžký start pro nás. Byl bych rád, kdyby to dopadlo jako dneska při té generálce tady, ale takový zápas já neočekávám, protože to bude hodně vyrovnaný asi. Jinak co se týká jara celkového, tak já myslím, že my jsme si před sezónou s vedením tady dali nějaký plán, že bychom chtěli být do 5. místa, na tom se nic nemění. Uteklo nám to na podzim posledním zápasem, vlastně jsme z té 5 vypadli, ale není tam velká ztráta, takže si myslím, že ty cíle se nemění. Na druhou stranu ta tabulka je strašně vyrovnaná i na druhém konci tabulky, že jo? Takže pro nás to velí jakoby začít ty body sbírat hodně rychle na začátku, ať máme relativně celý jaro klid. Díky moc a ať se na jaře daří a úspěšný vstup do sezony. Díky. Tak Vláďo, máme za sebou poslední zápas, dneska proti Benátkům, tak než v zápasu, jak se ti líbil? Líbil se mi moc, byli jsme poprvé na trávě, samozřejmě trošku nám to skákalo, je to trošku jiný sport než na té umělce, ale musím říct, že jsem byl dneska moc spokojený. Jako výsledek 0-4 s mužstvem ČFL, který tu měl jako generálku, my vlastně teda taky, ale byl jsem velmi spokojený, myslím si, že jsme mohli vyhrát dneska i vyšším rozdílem. Viděli jsme 2 nové tváře, můžeš je představit fanouškům? Tak dneska konečně se mi podařilo udělat nějaký posily, přišel Franta Rybařík, dneska hrál výborně, dal 2 góly. Je to hráč Vlašimi, mladý kluk, myslím si, že nám pomůže, takovýhle typ dopředu nám chyběl, rychlostní. Potom přišel Dominik, ten příjmení mi vypadlo. To je hráč Bohemian z 1905, teď momentálně hrál pražský přebor na Zbraslavy, vysoký kluk, mladý, 190 cm. Myslím si, že ten potřebuje ještě trošku dotrénovat, ale jinak se mi taky líbil, řešil to dobře, přihrál na 2 góly, jako byl aktivní.
jenom si myslím, že má trošku tréninkový manko, ale určitě bych o něj měl zájem. Za týden nás čeká první mistrák, jenom pozvi fanoušky. Tak fanoušky snad nemusím zvát, já myslím, že se všichni těšíme, že už to konečně začne na ostro. Máme doma Jablonec, tam jsme 3-1 zvítězili. Já teď musím dotáhnout tyhle ty hráče ještě nový, kteří přišli, protože je nás pořád málo a doufám, že když budeme hrát tak, jak jsme hráli dneska, tak nemám o výsledek strach. Díky moc, ať se daří.